Jak psát lepší dialogy? Někdo má na dialogy talent, někdo ne. Tohle video je pro ty, kdo mají pocit, že jim to nejde a kdo a dělají cokoliv, tak ty jejich dialogy prostě nezní dobře. Nebo minimálně oni sami mají pocit, že nezní dobře. Proč se to děje? Jádro problému je v tom, že dialog je ve skutečnosti velmi náročný. Většinou se nám to nezdá. Když čteme, tak to tak na čtenáře nepůsobí, ale pokud píšete, tak víte, že dialog je daleko náročnější než většina jiných složek textu, náročnější než popisy, náročnější než akční pasáže a tak dále. Je to proto, že čtenáři sdělujete strašně moc věcí, aniž by si to možná čtenář uvědomoval. Jsou tam nějaké informace, které posunují děj. Možná se posunuje vztah mezi těmi postavami, které spolu mluví. Musíte zohlednit, jaký vztah měly ty postavy na začátku toho rozhovoru. Měli byste zohlednit, kdo ty postavy jsou, jaké mají vzdělání, jak se vyjadřují a tak dále. Měli byste zařídit, aby se žádné dvě postavy nevyjadřovaly úplně stejně a tak dále a tak dále. To znamená, dobře napsaný dialog má strašně moc vrstev a když vám to nejde, když máte pocit, že nejste v dialozích dobří, tak k tomu můžete přijít a říkat si, je tam strašně moc věcí a já prostě nejsem schopen tyhle všechny věci tam dát, to není v lidských silách. Pokud se s dialogy trápíte, mám pro vás jednoduchou techniku, kterou už vyzkoušela spousta mých kurzistů a většině z nich opravdu pomohla. Zkuste si rozdělit ty dvě složky. To znamená dát na jednu stranu ty informace, které chceme sdělit, ten obsah, to, co ty postavy říkají, a na druhou stranu dát to, jak to říkají, tu formu, emoce, stylistiku a tak dále. To znamená, já ten text vlastně projdu dvakrát. V první fázi se zaměřuji jenom na ty informace, na ten obsah. Jako kdyby mluvili dva roboti, jako kdyby ty postavy byly úplně neutrální. Jenom tam dostanu ty informace, které ten dialog má předat. Pak to projdu ještě jednou a přepisuju to takovým způsobem, aby to opravdu říkali ty postavy, které to říkají. To znamená, zaměřuju se na to, jak to ty postavy říkají, na tu formu. Nebude to samozřejmě úplně dokonalé, bude to chtít ještě potom trošku upravit, ale tím, že to rozdělíte, tak se to najednou zdá daleko stravitelnější a i lidé, kteří jsou třeba na dialogy slabší, tak většinou dokáží napsat alespoň obstojný dialog. Když nic jiného, tak máte základ kvalitního dialogu.